Zmierni ta barwa nosi. Lidulko, musisz aj wielkie przypić. Poczkę, to już nie jest. Nie, to już nie jest. Nie, to już nie jest. Nie, to już nie jest. Dziewczata, aho, znalazła się o trochu míň. A doufám, že příště se sejdeme zase všichni ve zdraví. Na zdraví. To je strašně důležité. Bez vás by to nebylo. Pozdě to bylo naplánované. Nejvíc minule křičel Zdeňa o trubec. Hned za dva roky, jak uděláme sraz, bohužel. Ale já jako nejsem ten hlavní organizátor, ale můžu do toho trochu snad dát. Myslím, že to, a to už jsem tady říkala holka, že to už asi nikdy nesvoláme na ty kulatý, protože to pak vy slavíte, teda my všichni slavíme kulatý, takže vždycky to asi bude... Nám je to úplně jedno. No, hlavně to svolejte a starý. Ne. Takže to je to, co jsem chtěla říct.